Ahoj lidi, zdarec, zdarec, já vás zdravím, je tu Neskafex a adventní kalendář. Teďka doufám už poslední díl dnešního dne 3. prosince. Ještě předtím vás musím opět pozvat, zadejte si na YouTube Andromeda, Anděle se probouzejí, hoďte tam like, odběr a tady je soutěž na Facebooku o reproduktor Sony. Takže máte velkou šanci a my jdeme na to. Jdeme pokračovat. Jdeme na poslední level dnešního pavouka. A já jsem fakt zvědavý, jak to vyřešíme, protože veškeré hry byly fakt těžký, náročný a brutální. Hráli jsme to fakt dlouho dneska, což jsem zvědavý, jak to vyřešíme. Teď se držíme. Jo, to jsme nezvládli. Ty penízky se mně líbí, jak to cinkne. Aha, ono se tam dá. Ne, půjdeme tam nejprve přes ten laser. Vede tam a cesta, tak tam... Tyjo, mě štve na tom, že to... Že ten pavouk se hrozně těžko ovládá někdy. Tyjo, tady je laserů. Tady je modrý, tady se vypíná modrý. A zase tady ten mobil. Hej, tohle... Bude těžký. No každopádně asi bych šel teda nejprve tady. Jsou ty tušky. Teď jde dolů tuška, teď půjde nahoru, jasně. Dolů tuška, nahoru a my jdeme dál. A co teď? Už to vidím, jak nás to fialový zapíchne. Tak o co? A je to tam, máme červený. Zmáčky jsme na červený tlačítko. A to znamená, že se vypl červený laser. To znamená, že jsme tady. A nevím, jako co to moc změnilo. Jo, to, že to tady bliká. A teď rychle pryč. Tak. Vypli jsme teď... Teď jsme vypli zelený laser. Jo. No teď určitým způsobem musíme vypnout ten fialovej. Modrej, ten je tady. A nevím, jak se dostaneme, to tam povede asi jinudy cesta, si myslím. Jo, tady nahoře byl, nebo... Nebyl? No, teď se potřebujeme dostat výš. Už mi to zase nejde. Kurník šopa. Nejde mi to. Tady se něco muselo změnit. Není možný, aby se to nedalo vyskočit. To musí jít. To asi nejde. Musíme jít fakt tady přes ty tušky nějak. Jo, my jsme tam určitě něco teď vypli. To není možný. Muselo se tady něco vypnout. Co?
Je možný, že ne. Myslíte, že jo nebo ne? To nás to zabije, tam už nemůžeme. Asi dolů, asi jsem měl jít dolů. Jo, dolů, no. To bude ono. To bude ta cesta. Tak, běž. Tak, dívej, tak. Teď jdem dolů. No, nepotřebuji žlutou, stačí fialová. No do prčic. To nám nepomohlo. My jsme umřeli. Tak ještě jednou. Pavouku. Pěkný jump, jasně. Vlastně, červenou jsme dali dolů. Laser jsme ještě neodpálili. Budeme radši vrchem. Asi to půjde. No. To bychom měli. Další věc, musíme vypnout tady ten modrý. Teď budeme přemýšlet, jak to udělat. Je to možný, že by to šlo takhle? No. Jako možnost se mi to nejeví, ale možná jo. Jo! Jo, a je to tam. Je to tam, dámy a pánové, jsme to vypli, výborně. To já jsem teďka, jaký to? Pavouku, mě fakt zlobíš někdy. Tak. Tohle nám nepomohlo. Tady zmatkujeme. Zmatky. Ty se zastavíš, pavouku. Takhle, toč se. Tak tam. Jde to? Nejde to, co? Nejde, nemůže se ani houpat. Mrzák, pavouk. Uděláme takhle, tak. Špatně jsem to zmáčkl. Nejde to. Kašlu na to. Kašlu na to, říkám. Tak. Pavouku, proč zas padáš? Jdeme. To je emák. To je emák, ten pavouk. A je fakt hustý. Emáci jsou hustý. A dívej, co se stane. Jsme zapli zas tu videohru. Dívej se na to. Yeah. A teď jsme ho vypli. O, teď jsme ho zapli. Musíme jít nahoru. Tady to bude. Co je to světlo? Je tak svítí. No, podíváme se dál zatím, protože... Bo ne, podíváme se tady. Tady nic není už. Tak jo, jdeme tady. Tak. Vyskočíme tady. Co ty baterky? To nevyskočíme, co? To nevyskočíš ani náhodou. Je, co dělá? Tady šmachruje tady. Před fanouškama. Co dělá? Tak jdeme. Nejde mu to. Skákej pořádně. Rozběhni se a no, prosím tě, konečně.
Zde máme tušku. No, tak běž, čekám. Je známka nějaká papírová, Slovensko. Slovenská známka. Pavoučí známka. Se rozběhní a jdem tam. Teď vypneme další světlo. Tady už nemůžeme. Takže tady už jsme došli na nějakou hranici. Jo, takže to bude takhle. To bude probíhat tímhle způsobem. No už to chápu. Teď budeme hrát videohru. Co děláš? Pavouku, co děláš, ty blázne jeden? Blázen. Jo, už to chápu. Nemačkej na to. Těma nožičkama svýma. Dívej, zvládli jsme to i odsaď. A teď zas ne. Ale já si chci připojit na to druhý. Tak to uděláme takhle, dívej. Rozleď se tam a leď. Tak, teď jdem nastudovat, jak ta hra funguje. Se potřebujeme dostat kam? Tam skočíme. Pak tam. Pak se objeví tam políčko a jsme nahoře. Tak já to zkusím. Jdeme na to. Že jo, emáku, pavouku. Tak jo, jdeme na to. Tak skočíme sem. Jo. Tady bychom měli to tlačítko vypnout. My bychom měli jít sem. A tady je další videohra. No to si děláš srandu ze mě. Další. Mě z toho bude hrabat. Uf, tak to už je náročný na mě. Takže jo, jdeme si to zapamatovat pořádně. Takže takhle tam naskočit nemůžeme asi. Jo, můžeme. Tam. Takže tam. Teď to zmizelo, takže jdeme. Takhle to vyskočí. Počkáme na tom schodečku dole. Pořád tam čekáme. Teď skočíme tam nahoru a zmizí to. Tady to nejde. Jak se to objeví? Tak hops, jestli to nepůjde tak rychle zpátky. A když budu stát celou dobu dole, tak se mi nic nestane. Tady to jdem zkusit. Což se povedlo, ale taky ne, jsem spadl. Tak znovu. Teď to zmizí. Teď čekáme. A jedem. Tak, tohle vypadá bezpečně. Na penízky vám kašlu, my jdeme sem. Jdeme na druhou část. No jo, jenže já si ho musím nastudovat a to takhle najde. Takže tam je číslo, to je blbý. Já to risknu. Je. Už nám nepomohlo. Tak znovu. Dělej zmiz. Tam jdou nějaký čísla, mně přijde. Tam jsou nějaký čísla. Tak, nula. Skočíme na nulu. Skočíme tam. Co je? Co si děláš srandu? Už zas? Wow, tak to ne. A tam je nějaký... Kdy to vyšlo? No z toho fakt nemám radost, jako fakt vůbec. No to je jedno, co naděláme. Je to fakt náročná hra. Teď tam nemůžeme, je tam tuška. To mně se líbí, jak ten pavouk chodí.
A nepovedlo sa to znovu. Flák sebou a bež na červenou. Je to tam a teď. Znovu a pak i dolů. Ty, já už jsem zapomněl, jak se tam dostat. Ne, teď tu modrou. Vyřešíme modrou teďka. Modrou s kobrou. Dobrý, jsme zvládli bez modré. Modrá bez modré, jako když... Nevím co. Jako když pase. Na bílý, to je ta první videohra. Už to mám fobii z těch videoher tady těchhle. Fakt jak z hororu nějakýho. Pěkně, jsme tam. Tam nic myslím nebylo. Takže jdeme vypnout tady to a to nevím, co ovlivňuje. Jo, tam je asi cíl, no. Jo, tam je cíl nahoře, aha. Teď jsem to zase zvoral. Jo. Takhle už je to dobře. Jdem na tu videohru. Tuhle už jsem zapomněl. Musím takhle. Asi. Co kdybych ho nechal vyplout? Co se stane? Já jsem mu dvakrát vypl a zaplul. Pěkný. Teď to zmizí, tak co? Tak dělej, jedem. No to chci vidět, co se teď stane. Hele. Chodíme po známce, jo? Teď zkusím přeskočit. Což se povedlo. A teď nás to killne, ne? Ne, nekillne. Zatím. Jo, takže vidíte to? Nespouštějte tady ten poslední telefon. Jinak vás to zabije. Takže to nechte vyplý, jo? A jdeme do cíle. My jsme to dohráli. My jsme to dohráli, jo. Výborně. Jo, mimochodem, dejte mě follow na Instagramu, tady tohle je moje jméno na Instagramu, Neskafex1, jo? Díky. My jsme to zvládli, jo. Jsme zvládli dnešní kalendář, no to si děláš srandu, taková fuška, to jsem opravdu nečekal. Děkujeme, formulář byl v pořádku odeslán, pokud vyhraješ, napíšeme ti. Dobře, takže to zavřel. Kostičky. A domeček, jsme to zvládli. Aha. My jsme hráli za kluka. A kdybych dal holku, tak to jsou stejný kola, ne? Určitě. Jo, to je stejný. Tak jo, děkuju moc tvůrcům za hru tuhle. Bylo to moc pěkný. Dejte tam ještě like a odběr a soutěž na Facebooku Andromeda Vánoční píseň. A to je pro dnešek všechno. Webstrovi vzhůru domů. Bylo to super. Takže končíme a zítra bude Vánoční AZ quiz. Tady, prosím, pohádkový, tak už se těším, mějte se krásně, dejte like, odběr a ať se, budu se těšit zítra, pokud všechno klapne a vzpomenu si, vrána zdraví nakonec, tak a mějte se krásně, ať se daří a ahoj, Neskafex.